Tak nám ten rok opět krásně utekl a je tady opět Silvestr. No, co na to říct? Majc, je na to. Ahoj, já jsem James, jsem tady vítám vás u novoročního videa u mě na kanále. Musím říct, že dneska toho nás na 13. opravdu hodně, takže lej, abych vás dlouho neotravoval. Svými keci. Ne, dobrá, jdeme teda na to, rovnou se na to vrhneme. Za tento rok, a ono je celkově, za tady ty roky, co účinku na YouTube vás u mě na kanál hodně přibylo. Není v tuto chvíli, je vás tady celkem 578 odběratelů, což je opravdu neskutečné číslo a když jsem začínal, ani ve snu mě nenapadlo, že bych tohle mohl dosáhnout. Samozřejmě někdo může říct, no, to je málo, prostě tam mají miliony odběratelů. Ano, ale já jsem spokojený. Já jsem opravdu spokojený za to, co mám, za tu komunitu, kterou tady mám už na YouTube, jsem opravdu skvělý a chtěl bych vám hrozně moc poděkovat. Ano, možná, že někoho to může stát, že vám stále děkuju. Prosím vás, obrňte se trpělivosti, dneska vám budu děkovat opravdu ještě hodněkrát. Dobrá, to trošku popojedeme. Jo, popojedeme, ale já jsem asi chtěl u tohle tématu, o nic. Celkově vás tady opravdu vás tady hodně přibylo a já bych vám chtěl pustit jedno video, který jsem udělal, už je teda 2 roky starý, uznávám. A na svojí kole to bude opravdu stále dobrý a myslím si, že krásně vysvětluje nebo poukazuje nám na moji cestu youtubera. Samozřejmě tam asi nebudu ani moje fotky z dětství, jak jsem tam někde jako skakal po stromech, to fakt ne. Ale jsou takový události, které pro mě dostaly na moji cestu a udělali ze mě člověka, jakým jsem právě teď. Nebo youtuber, tak youtubera, abych to řekl přesně. Že toto video vám dneska pustím, samozřejmě to bude možná nějak prostřílený, ještě uvidím. Třeba tam dám celý. Pokud jsem chtěl zkouknout celý, tak buď tady dole v popisku videa, anebo tady právě teď v kartě někde vám vyskočí. Tady se na něj můžete podívat, ale nejdřív dokoukejte tohleto video. No, pokračujeme. Takže jo, to video si teď pustíme a potom budeme pokračovat, takže tady máte to video. Tak jo, to bylo ono. Samozřejmě pro někoho to může být zmatečné, takže pokud by vás ještě něco zajímalo, nějaký doby se tady napište mi dolů do komentářů, já vám to možná vysvětlím. Jenom zhruba, jak jste asi mohl postřednout, bylo tam hodněkrát Pedrouš. Jo. Pedrouš jsem sledoval, to byl můj první tupek, který jsem sledoval, který sleduju pořád. A de facto to on mě, on byl takový ten hlavní impuls to, abych začal s mojí tvorbou. De facto on mě nasvěroval na tuto cestu youtubera. A
A já bych mu chtěl, nevím, jestli na toho stream dívá asi ne, bych mu chtěl ještě jenom poděkovat a díky moc Pedrouši, díky moc. Takže a pro ty z vás, který se dostali k mému kanálu teprve nedávno, tak Zadaným.cz je můj dobrý kolega, se kterým máme za sebou spoustu videí a i nějaký série, bohužel těch teď nějak sešlo a mě samozřejmě to mrzí a možná nebudu to slibovat, ale chtěl bych aspoň nějaký video, možná nějaký stream se Zadaným nebo teď Skeltrem vlastně rozhodně ještě udělat. Určitě. V tomhle roce už to opravdu nestíhám, to pardon, ale příští rok možná něco. Tak, to by bylo k tomuto videu a my můžeme popovat dál. Nás teďka dost, pokračujeme. Kdybych měl jedním slovem popsat tento rok, pokud se týká YouTube, tak mě pár plus jedno, a to je test. Opravdu tenhle rok mi připadá jako rok velkého testování. Já jsem si teď včera, nebo když jsem se připravil toto video, jsem si projížděl můj kanál a zjistil jsem, že já jsem neměl de facto stálý sérii. Jedinou stálou sérii bylo Blitzko a herní ukázky, no, ty vlastně nebyly. Takže World of Tanks Blitz byla jediná stálá série a de facto jsem pořád testoval. Takže za tento rok se u mě na kanále vystřídalo Fortnite, ETS 2, World of Warship, Factorio, a marky dalších herců a Watch Dogs 2 a další. Takže opravdu rok testování a učil jsem se, že zhrozil. Tak bylo to, že... Tak aby vám vysvětlil, já když jsem začínal, tak jsem chtěl dělat pouze videa, streamy, no v té době to úplně nešlo, měl jsem pouze mobil. A teď pomaličku, jak jsem se dostal k počítači, tak ty streamy, nějak jsem jim přijel na chuť a opravdu těch videí tenhle rok bylo opravdu u mě hodně málo. A samozřejmě jeho streamy jsou fajn, ale já nechci být na 100% streamer, takže příští tak to určitě takový moje předsevzetí, když předběhnu, je opravdu ano streamy, ano videa a nějakým rozumném množství, aby to bylo vyvážený. Takže to je takhle. Samozřejmě je fajn mít hodně sérií, to neříkám, jo, hodně her dobrý. Problém je, že já mám čím tím méně času, jsem na střední a toho času opravdu ubývá, takže i s ohledem jsem musel hodně sérií zrušit a de facto jsme není v situaci, nebo de facto jsme tam, kde jsme začínali. S tím taky souvisí to, že za tento rok bylo pouze 10 dílů z World of Tanks Blitz. Samozřejmě byly streamy, byly další věci, a to je trošku mimo, ale je pouze 10 dílů a to je opravdu, vzhledem k tomu, že je toto hlavně na mý kanál, tak to je co mě děsí. Takže to taky budu muset nějak dát dokupy. Tenhle rok určitě ne, ale příští. Takže je to opravdu hodně. S tím souvisí i zajímavá nebo speciální videa v roce 2018 na mém kanále. De facto, už jsem to řekl, každá nová hra, každý stream byl v něčem speciální, ale myslím si, že to, kdybych měl vyjmenovat všechny streamy nebo všechny názvy, tak bychom to bylo ještě za týden. Celkově si myslím, že každá hra byla to nějaká premiéra, bylo to speciální, takže rozhodně v tomhle tom to vidím. Jo, ten rok byl opravdu za spoustu her, spoustu všeho. Ale je třeba se dá posunout. S tím souvisí takový i moje novoroční předsedí, když teda trošičku předběhnu zase, tak určitě bych chtěl začít herní ukázky. Ano, vím, teď můžete mě říct, že to je v podě, nahraješ, sestřeláš, hodíš to na YouTube. Ano, ale vy, co mě sledujete díl, nebo co mě znáte díl tady na YouTube, tak víte, že já se do toho sem dokoupat už hodně, hodně dlouho, nevím, jestli půl rok nebo už dokonce rok, nevím. Takže rozhodně, nevím teda, jestli hned v lednu uvidím, ale rozhodně bych chtěl začít herní ukázky. Asi mi souvisí další věc a to je, že bych chtěl, aby byl jednou za dva týdny jeden stream, jedno video. Samozřejmě se to může dát málo, ale je to opravdu minimum, jo, co nebudu se dělat stream a video každý týden, ale ne vždycky se to úplně povede, ne vždycky ten čas na to je, ne vždycky to jde, takže minimálně jeden stream, jedno video za dva týdny. No a to je asi tak nějak k mým představití všechno, potom se nějaký plány mám, série a takhle. A potom, to mi napadlo dneska, a další série, nebylo by to teda jakoby hlavní série, bylo taková vedlejší, jako je občasná, asi něco jako jsou zajímavosti ze hry World of Tanks Blitz, tak by to byly kurzy stavení MC map. Nebo vlastně kvůli stavění Minecraft map. Samozřejmě vím, že to asi nebude bavit každý, že to úplně nebude zapadat do mého obsahu zde na kanál, ale myslím si, že by to nebylo špatný a myslím si, že v tomhle směru mám opravdu hodně co říct a
co ukázat. Ale to mi dejte vědět vy. Určitě bych chtěl zkusit jeden, dva díly a uvidím, co vy na to. Pokud to nebude mít ohlasy, budeme od toho a budeme se držet našich skvělých tanků. Ale to byl takový nápad. A tak. No já si myslím, že jsem řekl všechno. Doufám, že jsem vás dlouho neotravoval. Nevím, jestli to video bude mít 20, 15 minut, nevím. Každopádně, myslím si, že to hlavně bylo řečeno. Pokud by vás ještě něco zajímalo, tak určitě napište dlouhou dokumentář, že vám moc rád odpovím na všechny vaše dotazy, připomínky či nápady. Pokud byste měli třeba nápad na nějakou sérii nebo video nebo něco, napište, já moc rád nahraju. No nic, to bylo všechno. Já vám do nového roku přeju opravdu hodně štěstí, ať se vám vše, co chcete, vydaří, podaří. A já se vám loučím a v tomhle roce se už neuvidím, uvidíme se až v roce 2019 a no, uvidíme, co vám nový rok přinese. Já se s váma loučím.